Jmenuji se Karolína. Jsem domácí kuchařka. Mám tady spolu se mnou moje pomocníky. Toto je můj pomocník Lukáš. Prosím, já krájím bábovku. A moje pomocnice, moje matka. Dnes v našem díle vám připravíme domácí rohlíky. Na domácí rohlíky si připravíme talíř. Prázdný. Samozřejmě prázdný. Pak si připravíme následující ingredience. Měli bychom vařit trošku dřív, než budeme hlady šilovat, pač jinak ty ingredience sežerem za syrova, nic nám nezbyde pro to vaření. A toto jsou mý pomocníci. Takže teď si vezmu mouku a dám si ji do misky. Když mám mouku v misce, zapálím si trouhu. Takhle potom třeba budou vypadat ty rohlíčky, když se nám ale povedou. Mezitím natočím svoje kamarády. Dělej, máme hlad. Takže když se nám trouba rozpálí, tak do ní dáme ty rohlíčky. Pak prostě počkáme, až se ty rohlíčky upečou. A až se ty rohlíčky upečou, tak ne, že seženeme teplý a počkáme, až vychladnou. A tady nám jeden přerostl přes talíř. Ale to vůbec nevadí, žádnou paniku, protože my... Protože jsme hrozně vysoko! Čím jsou rohlíčky větší, tím jsou... Menší máte hlad. Tak, pápa! Tím jsou lepší.